Na zlínské radnici se ve středu 8. února opět řešila aktuální situace ve vodárenství. Na zastupitelstvu se mimo jiné mluvilo i o možnostech, jak vodu pro obyvatele znovu zlevnit. Tak těch témat bylo několik. Já jsem dneska na zastupitelstvu města Zlína předkládal informační materiál, který technicky konstatuje, z čeho se skládá cena vody pro ty jednotlivé akcionáře a co obnáší pojem solidární vodné a stočné. Čili ta diskuze se vedla samozřejmě k tomuto bodu, kdy i z diskuze s opozičními zastupiteli je vidět, že prostě asi se nelíbí nikomu ten současný nastavený stav a že je potřeba, tak jak bylo řečeno z opozičního zastupitelského klubu, posuzovat tu míru solidarity. Jestli tak, jak je to nastaveno, je to v pořádku. Solidární vodné a stočné pomáhá tomu, že voda na Zlínsku stojí všude stejně, bez ohledu na skutečné náklady potřebné na její přípravu, distribuci a čištění. Do tohoto systému ovšem nejvíce doplácí právě obyvatelé Zlína, a to částkou zhruba 10 korun na každý spotřebovaný kubík. Významný vliv na cenu vody na Zlínsku má pak fakt, že Otrokovice čistí své odpadní vody ve společnosti se zahraničním vlastníkem Toma Otrokovice, a ne v zařízení, které vlastní VAK. Na tento systém jen za minulý rok musel VAK zaplatit 15 milionů korun. Pokud by tyto své náklady převzali Otrokovice, klesla by cena za kubík vody ve Zlíně i v jiných městech a obcích na Zlínsku rovnou o 2 koruny. Vodárenstvím na Zlínsku a takzvaným provozním modelem se společností Moravská vodárenská se bude v březnu zabývat soud. Podle některých akcionářů VAKu by se měla voda vrátit do rukou obcí a měst, a to rovnou, bez čekání na verdikt soudu. Zastupitelstvo města Zlína ani v této otázce, ani v otázce těch soudních sporů není to, které určuje, co se bude dít. To je představenstvo VAKu a statutární město Zlín je jedním z akcionářů, jedním z mnoha akcionářů VAKu, byť tím největším, ale nemajícím většinu. Nám je připisována zodpovědnost za ten současný stav, který řeší 13 soudních sporů. Já bych tomu rád řekl, že my jsme nebyli u zavírání těch smluv, nedomlouvali jsme tady tento model, nehlasovali jsme pro něj, a protože nejsme populisté a nelze prostě říkat a zkracovat různě ty vyjádření, že řešením je to, že někdo může přijít a přebrat klíče od VAKu, jako, tak tomu tak není. Je potřeba vyčkat na rozhodnutí soudu a je potřeba se tím rozhodnutím řídit a dodržovat zákony České republiky. Takže já bych vzkázal i ostatním akcionářům, kteří třeba tímto směrem nad statutární město Zlín útočí, že všichni akcionáři z hlediska zákona, ať je to větší nebo menší akcionář, mají ze zákona stejné práva a povinnosti. To znamená, jestli mají pocit, že je potřeba něco učinit, tak nelze vyzývat ani zastupitelstvo města Zlína, ani zastupitelstva jiných akcionářů, kteří ve velké většině při jednáních VAKu hlasují jednotně, ale je potřeba prostě, aby konali sami, protože ty akcionářské práva jsou stejné jako naše. Oni sami nic nekonají a přijímají různá populistická prohlášení a vyhlášení. A bohužel z toho tématu vody se stalo politické téma, které je populisticky uchopeno a populisticky vnímáno dneska. Vedení města Zlína chce počkat na vyjádření soudu a na to být připraveno reagovat. K tomu ale dodává, že cíl je stále stejný, mít co nejlevnější vodu a co nejvyšší investice do vodárenské infrastruktury.